Hustý. Jak přesně mi to pomáhá, nevím, protože to je stejně lineární, ta cesta, kudy můžu jít. No kapa. Au. Já jsem řekl. A co věc tady, se dají zpravo, ne? Mount Horu, proč se vůbec snažím jít na Mount Horu, když mám jít vpravo? To zvětšině dělám těžší a pak brečím. Aha, on je tady taky. Hard game, boys. Very hard game. A co tady? No, of course. No jo. To mě jen trošku lízlo. Je další studna. Husté. A to je všechno jako, jenom pro tu studnu jsme si přišli, OK. Fajn. To je fajné. Au! What? A jo, to byly trny, fajn, já myslím, že to je něco, nějaký houštík, skrz který se můžu... Už myslet radši nebudu. Kurva! Ale kurva, kam mám jít teda? Do prdele! Já ten shooter potřebuji najít co úplně jinýho! Já si myslel, že ho musím jen protlačit, abych se dostal skrz. Lidi, mě bolí hlava normálně. Tohle zažívám z Dark Souls. A ještě jednou se to o mě otře a umřu. Jo, pojď tady na mě střílet, když nemám kam uhnout. Tupa, mám se vzdechat. Já jsem on, jo? Přinesl, no ale s ním jsem nic nepřinesl, spíš přináším, ne? Ale jak chceš, pane mistře překladateli? Doufám, že se vám čeština líbí a vaše... what the fuck? Přijali temnotu a strach, OK. Gumon z prastarých zřícení, musím získat, co byl zcizen, OK. Získej zpět vodní žílu. On to ukradl právě teď, jo. Hustý. Gumone, pojď sem ty hajzle. Svíňo, vrať to! Vrať vodní žílu nebo podřežu tvoje žíly. A co přesně z toho, jako, jo, super, mám, oh, whatever. Wow. Co to je? What the fuck, man? Co se tohle? Já bych to rád rozbil, jako... Jak to mám rozbít? Jo, I get it. Pojď na to, ty svině. Pojď. Les na to. Ať se to z toho propadne, třeba mě to... Bum! Jak? Jak? A jsem dead. A co se mi to vložilo jenom? A kde ho mám najít? Tady žádný ten, co vyskakuje, není.
On super, je zavřený, a co já s tím? Au. Jo, aha, jo, už to chápu, jo. Ty dáváš tím takový pecky, že to rozbíjí všechno kolem tebe. Jo, to jsou silní bastardi, ne, že ne? Au! Čupko! Já se nechám zbytečně nahitovat a pak brečím. Teď je to hard, no skvělý. Já se na něj úplně vyseru, je to. Do toho žabákaši! Měsíční jeskyně trnové vrva. Zobrazovač mapy, sebraní života doplní dvakrát více života. Většina světelných předmětů je nyní automaticky sebrána. Energetická sebraní energie doplní o 50% energie. To je všechno naperec. Přeskupení. Efektivita nám snižuje o polovinu cenu, aby to... Mám takový podezření, že to stejně eventuálně namaxujem všechno. Lol, what? Já se toho nemůžu ani dotknout. Jau, jako kdyby mi stačilo, že mě to dá skoro IKáčko. No. A tak tref ten shooter, ne? Tohle je super, tohle mi nějak nepomáhá, ale tady... Oni se postupně osvobozujou, I get it. Takže je to vlastně špatně, že to nechám. Jo takhle, jo jasně. A pak to... A pak tady tohle kapadlo rozbije ty dveře. Ten strom. A teď tenhle šuter. A teď tohle. A teď dveře. Matko boží, proč tam musí být ty trnový sráči? Ok, kde seš? Měsíční jeskyně. Pustí. Safe. Až tě chytím, tak tě sním. Nice! Ale že tam je něco tajného. A! Kurva! OK. Počkáme si. Počkáme si. Oh, to bylo close. A stejně k hovnu. OK. Ne! Ah! Skoč na to. Nice. No vidíš, že to jde. Safe! Už neděláme damage pomalu. What the fuck, co mi dává? Hej ty vole, vážně? Na to se nedá skočit. Tak jo, to už je fakt ten double jump. Aha, super, bodáky, co mi dávají za dva. Jo, to mi dal za dva ten pavouk. No, přesto se nedostanu. To je tak strašně hard, hra!
Víš co, seru na tebe, Pavouku. Ty vole, patří se na vysrat všechny. Hele, studno. Ok, pa, nebo ne, víš co, se respawneš, to prdela. Skrytá chodba? Ne? Ty vole, come on! No, asi skrytý z druhé strany, I guess. Nebo bys přestal zdrhat, prosím. Kudá z téhle hry mám hlad. Co to je? Ramos. What? Ne! Už nechci cutscény. Mohl bys mi jen tak ve zkratce říct příběh téhle... Ty jsi zabil! ...obrazu. Teď jsem přišel z divadla, byl jsem spék. Máš přijít dřív do prděle! ...na limonádovém žou, débu. Zdravím... Jsem semeno ze stromu! ...rodiny na Twitch chatu. Jsem semeno ze stromu, dostal jsem se do Polikačova... ...do pěté. Ten mě vychoval. Vyrostl se ve velkou kočku a teď zachraňuju v ostatní semena. Kurva, co mám dělat? Jo, get wrecked. Jak se rodí, děkuji za 30 korun, každopádně se to strašně blbě vysletuje, ale ten příběh hry, prostě... Byl jednou jeden strom a ten strom už je v prdeli a já se ho snažím zachránit. Jo. Jo, I get it. Já se mu blížit. Rozdupni to, prosím. Ale jak to? Rozdupni to tady! A patří rozbít hubu, ty vole. Ah! Proč hraješ Kindreda? Nic jiného nebylo. Ty vole, konečně něco skrytýho taky dostanu. Do prdele, co to mám dělat? Tady není žádná, tady už fakt potřebuji ten double jump. Já se vrátím později, co tady mám. Já mám tu nervy. Vidíte ten potenciál toho, tam najít něco skrytýho jako já? Ne, nevidíte. Já už to taky nevidím. Ah, fuck! Ale víte, jak to myslím, jde? Jo, tak nic, nic tam není, ježišmarja. A byl by to dobrý nápad. O můj bože! Já už bojí hlava. Já už to zvládám mentálně. Asi musím jít tudy, ne? Tak jsem stupid. Další kontejner! Jo!
Tady se dá, tady odsaď jsem přišel, mám takový dojem, že jo. Motherfucker! Co to je? To je nápad. To nedoplnilo životy vůbec, jo, ok. Hele, to můžu. Otevřel jsem tajná dvířka. No tajná, no, jak bych to řekl. Pay to open dvířka. Ok. K čemu ta vačka tam byla vůbec? Já si ze mě prděl, že jo? Ne, fakt. Upřímně, ne, ne. Ne, ne, ne. Co si děláš, prděl? Oh. Super, díky za nic. Oh, oh. Ok, ok, ok. Jo, já vím. Jak ty životy. Dejte mi životy, tohle má dávat životy, proč mě to dal životy, proč mě to dává nějaký Yeti XP. Tohle nechápu. Proč mě to vůbec, proč? Jediný důvod proč, jediný důvod proč jsem platil, abych otevřel tohle. Jediný důvod. To stejně k ničemu. Naučte mě ten double jump. Ty čupko. Wow. Boss fight. Gumová skrýš, ty vole. I see what you did there s tím glumem. Dobrý, už se těším, až se naučím ten double jump, ty vole. Už mě se nebejt omezovaný. Logický hádanky, ty já rád. Víte co, já se jdu podívat tady dolů, co tady je. Ok, tak se podívám do prdele leda. Ok. Prosím další cutscene, znova. Kontejner na životy! Oh, můj bože! Jsem to skoro měl! Ok, víš co musíš dělat? Kurva! Ne, ne. To je ulomek mapy. Ulomek mapy, boys! Hra je vyhrána, dobrý, teďka tady ještě ten skoro ne... Ježišmarja, prosím, prosím. To je. Aha. Já si ze mě prděl. Já si ze mě prděl. Boss fight. Co to je? What the fuck, mate? Ok, boss fight a mám na něj jenom jeden život. Něco mi říká, že budu hodně, hodně, hodně sét. Ok, ok. Fajn, dobře. Ok, fajn, dobře. Ty vole, tím nabitým svinstvem jsem mu dal za jednu pětinu HP. Ok, musím se naučit asi postup, jak na ní.
Jo, dobrý. Oh můj bože, tak to bylo fucking close. Ty vladně mám TFL. Dobrý, easy. Co to je? Wow, šart ke dveřím. Jak štědrý, ty vole. To jsem si ani nezasloužil. Dobrý, respawnutý žabák, mám radost. Takže já budu muset tudy znova vylíst, jo. Ale kdyby se mi to nesavenulo, abych musel ten boss fight dělat znova. To bych si asi tady na internetu v přímém přenosu objednal nějaký revolver, počkal si na něj, než dojde a odstřelil se. Ok, jak mám dělat tohle do prdela. A hlavně, hlavní otázka, proč bych to dělal do prdele? Joha, tam je shard. Už to chápu. Můžu dál. Pojďte zabít už toho guma. Au. Motherfucker. Oh, free XP, díky. Za dvě hápaka to dává. Za dvě. Max Army, vítejte, by the way. Oh, ne, to si děláš... Já to nechci hrát. Já si myslím, že to po mně chcete, abych to hrál kvůli tomu, že to je hezká hra, ale vy jste chtěli prostě, abych trpěl zase. Dobrý, teďka mě to nedalo ty hápka. To je stejně jedno, protože bych umřel taky tak. Tyhle, to bylo fucking close. Dobrý, jsem dole. Safe. Co je? Dostanu něco. Dostanu už ten posraný double jump. What the fuck, já se... OK, double jump, na jistotu, z tohohle, double jump. Jinak bych se odsud ani nedostal. Strom předku, Leru leží zde. Byla rychlá, pohyblivá, schopná double jumpovat! Jaha, to musím vzít, co? Uiii. Naučil se dvojitý skok, no neříkej do prdele, to z toho kontextu vůbec nedošlo. Oh man, jo, teďka. Teďka si vezmu úplně všecko. LOL. Úplně všecky si vás te... A už jel, tam jsme. Já pěrdule, kurva mať. Pomrlu úplně všecko. Vyberáme safe. Ty vole, úplně jiná kindre. Uf.
úplně jiná kindred. OK. Tam to ještě teda. Ty vole, jak to, že to není skrytýho, ty vado. To chce trošičku se dostat takovouhle, na takovouhle zeď. Fuck you. Takhle health container. Použij spojení další a pohlíš. Oh, další energy container, jo. Už jich mám pět. Pět buněk. OK. Dobře, předpokládám, že se svým naučeným double jumpem se teďka dostanu dál. A tady mám tu mapu. Super. Jo, OK, ty vole. To je docela luxusní hora. Neříkejte mi, že ten fragment tam budu muset dávat znova. Kurva drát. Herďo, ty máš hurikán, jo jo. Jo, jasný. To je easy s tím double jumpováním. So easy. Moje XP. Dobrý, jak můžu asi sem dolů, no. Co je tohle? Aha, OK. Krabá potravný. Jau! Jsem si říkal, jaký jsem frajer. Netrefuji mi svině. No jasně se najdu. Tady seš ty svině. Teď on už to nemá ani. LOL. Jak se mám skrz tohle dostat? Kde nemám. Zobrazovač mapy, efektivita života, sebrání života doplní dvakrát více života. To bych si asi měl vzít, co? Dupnutí, já budu mít dupnutí, jo? Ty vole, že by to double jumpování... Jau! Kudla, ale jo, já to chápu. Já to chápu, co musím udělat. Jo. A ty kurvo! OK. Ne. To mi nedělej, ne. Dobrý, tak se odtiltnem chvilu. On je to nechá vydechnout. OK, musím vyskočit na to, co? Jo. Ne! Do prdele! Kurva. Oh, fuck you, to je strašný. Jak je to u toho kraje, to je strašný. Jo, to je moje chyba. Ne. Dobrý. Už
to je neposrat, je to už easy. Oh. No, no, dá se to. Jo.